Dobré poledne, teď ještě aktuální předpověď počasí. A to podstatné pro nás je, že ve výšce se nachází tlaková níže a díky té se přes den tvoří nad Českem oblačnost. Vidíte ji na družicovém snímku třeba v tomto prostoru tou žlutě vyznačenou barvou. A jak vypadá aktuálně pohled na oblohu, to je vidět tady. Kupovitá oblačnost se tvoří třeba v Krušných horách, kupovité mraky se vyskytují i v jižních, jihozápadních Čechách a podobně vypadá i obloha třeba v Rýmařově. No a teď už pojďme konkrétně na odrazy z meteorologických radarů, které ukazují, kde se teď vyskytují nějaké přehánky, týká se to třeba jižní části Českomoravské vysočiny. Během dne s nimi musíme počítat, budou se v Česku vyskytovat místy, ojediněle se mohou objevit i bouřky. No a ty nejvyšší odpolední teploty čekáme mezi 19 a 23 stupni Celsia. Na severu, severovýchodě může být chladněji. Tam bude nejčastěji kolem 19 stupňů, tedy 17-19 stupňů Celsia nejčastěji. Bouřky budou skutečně jen ojedinělé, pokud se objeví, spadne v nich maximálně kolem 15 mm. Biozátěž zůstává na jedničce a slunce dnes zapadá 10 minut po 21. hodině. Tohle je předpověď pro noc. Ráno bude znovu studené. V údolích mohou teploty po ránu klesat až ke 2 stupňům Celsia, jinak bude 10 až 6. Jen minimum mraku, k ránu se ale může tvořit nízká oblačnost, případně se mohou vyskytovat mlhy, hlavně na severovýchodě Česka, tedy na severní Moravě a taky ve Slezsku. Ostatně tak to tam bylo i dneska po ránu a proto tam ještě teď přetrvávají nižší teploty. Mezi 20 a 24 stupni Celsia čekáme maxima pak během zítřejšího dne. Znovu ráno míň mraku, přes den až oblačno a k tomu místy přehánky, případně ojediněle i bouřky. Pořád k nám bude proudit chladnější vzduch od severovýchodu. Rychlost větru bude nejčastěji do 20 km v hodině a západ slunce se oproti dnešku ještě o minutu dál posune. No a tady už je výhled na víkend a taky na pátek. To počasí bude mít v podstatě hodně podobný charakter. Teploty budou mezi 20 a 24, respektive pak třeba v sobotu mezi 22 a 26 stupni. Chladnější zůstane severovýchod, tam budou teploty pořád kolem 21 stupňů. No a ranní minima se postupně budou zvyšovat, ale pořád budou noci chladné, čekáme minima nejčastěji kolem 10 stupňů Celsia. A pořád platí to, že se místy přes den budou vyskytovat přehánky, případně ojediněle i bouřky. S počátkem příštího týdne ale přijde teplejší vzduch od jihozápadu, bude se postupně oteplovat a všimněte si rozdílu v těch maximálních teplotách. Zítra maxima kolem 22 stupňů Celsia, ve středu se můžeme dostat i na hodnoty kolem 31 stupňů. Počátek příštího týdne by pak měl být tedy obdobím, kdy zaznamenáme první tropické teploty roku 2023. Že se nad námi ve výšce otáčí tlaková níže, nakonec ukazuje i ta oblačnost, která je tady v tomto prostoru. Je to nejpodstatnější pro nás, vysvětluje to právě charakter počasí. Byť při zemi jsme ve výběžku tlakové výše, proč těch mraků zůstává relativně hodně, počítá je nakonec i tenhle ten model. Pro nás tedy podstatný fakt, že ta tlaková níže ve výšce se bude vyplňovat jen velmi pozvolna a to znamená, že přetrvává její vliv na počasí u nás minimálně tedy do konce týdne. No a detailní numerický model jen potvrzuje to, o čem mluvíme, tedy o typickém chodu oblačnosti. Během noci se bude rozpouštět, zítra ji zase může přes den částečně přibývat, budou se objevovat přehánky, případně ty ojedinělé bouřky. A velmi podobně by to pak mělo vypadat taky v pátek. Častěji se budou vyskytovat přehánky během odpoledne na severu Česka, s večerem se pak mohou částečně rozpouštět. Tolik počasí. Dobrý den.